dnešním díle Bez frází plus můžeme s radostí přivítat Mirku Topinkovou-Knapkovou, olympijskou vítězku ve skifu z Londýna 2012 a také náš titulní příběh ve čtvrté knize Bez frází, který si už v tuto chvíli můžete koupit na našem e-shopu. Mirko, ahoj. Ahoj. Mirko, tak jak jsem zmínil, ty jsi titulním příběhem naší čtvrté knihy. Jaký je to pro tebe být na titulní stránce? No tak já si myslím, že to je taky trošičku paradox, protože vlastně já celou tu svoji sportovní kariéru jsem nějak netoužila být jako v září těch reflektorů a vlastně dalo by se říct, že to je takový jako můj asi poslední příběh a jako končí takhle. Takže skončí vlastně na titulní stránce, takže si myslím, to je takový prostě paradox a no, je taky zvláštní pocit, no. Udělalo tě to radost? Tak svým způsobem mi to asi radost udělalo, že vlastně se jakoby tak uzavřela ta moje sportovní kariéra, ale na druhou stranu se cítím v tom taková jako nesvá. V čem konkrétně? Tím, že jsi introvertnější? No já jsem spíš asi introvert a jako moc nemám potřebu se nějak jako prezentovat nebo prostě nemám potřebu nějak jako být vidět. Ale na druhou stranu, jo, jako dělalo mi to radost. To jsme rádi. Z druhé strany, mě by zajímalo, když už jsi na té knižce, jaký knižky ty sama třeba čteš? Tak já teď vůbec nemám žádný jako čas jako na čtení, takže já jsem strašně dlouho nic nečetla. Ale mě spíš jako taky asi zajímaly nějaké biografie nebo spíš, když už nebo nějaký lehčí čtení, úplně fakt jako, co si člověk úplně jako pročistí hlavu, a nebo spíš nějaký takový rozhovory třeba i, říkám, dlouho jsem nečetla, no, takže jako, ani bych nevěděla nějakou oblíbenou knížku. Je jasný, s dvěma malejma dětma, se čtyřletou Adélkou a ročním Lukášem, toho času určitě není mnoho. Na čtení. Nicméně třeba, když jsi dřív měla čas, tak jaký obsah si ráda konzumovala, třeba i filmy nebo videa nebo něco takového? No jako asi spíš tak jako něco jako nenáročného, ale zase jako člověk, aby se trošku nad tím zamyslel. Záleželo asi, jaký jsem měla rozpoložení. Někdy to bylo takový, jako, že jsem si fakt chtěla jako od toho oddychnout, jako fakt jako nějakou úplně jako nenáročnou tvorbu. A někdy jako mě nevadilo i třeba jako nějaký spíš jako psychologický drama, klidně bych se jako zkoukla nebo přečetla a jako spíš jako takový něco do hloubky. Ono to jako záleželo, no, záleželo asi na mý náladě a na tom, co jsem jako většinou jako prožívala. Ty jsi teďko za prvý v té knížce jeden z 21 příběhů s tím titulním, jak už jsem říkal, vlastně všichni lidi, kteří jsou tam, tak jsou vzorama a inspirací pro ostatní, nejenom pro sportovce, ale pro celou společnost. Jaký jsi měla v životě vzory ty? Tak já jsem měla asi vzory jako svoje rodiče, nejvíc jako třeba potom, když jsem sportovala, tak mýho tátu, on byl dvakrát na olympiádě v Montrealu a v Moskvě, tak pro mě to bylo jako něco úplně takového jako strašně jako vysoko, jako takový velká soutěž, jako že táta se dostal takhle a takhle jako byl úspěšný a vůbec mi jako asi v životě napadlo, že bych na tu olympiádu taky jela, ale byl to můj sen, samozřejmě byl to můj sen jet na tu olympiádu, takže vlastně asi ty nejbližší, protože vlastně já jsem ho znala, věděla jsem i, jaký je člověk, jak je pracovitý a prostě velmi inspirací. No. A charakterově si po něm? Já myslím, že jo, že spíš jo. Že spíš jsem, já si myslím, že jsem namixovaná, jsem po mamce i po taťkovi, ale v některých věcech jsem po něm. A jaký kvality jsi zdědila po rodičích? Já si myslím, že po tátovi to je taková ta pracovitost, taková hodně, táta je hodně velký pracant a je strašně milej a nevím, jestli jsem zvěděla, ale jako jak by to řekla, jako hodnej na lidi nebo prostě takový střícnej. A mamka, ta je taková pečlivá a myslím, že hodně odolná, hodně toho vydrží, má pevnou vůli, má vlastně i táta
a jsou takový, jako, že jim hodně závisí, nebo záleží na, vlastně na lidech kolem nich, jako na té rodině. To je hezký, takhle mluvit krásně o rodičích, člověče. A z toho sportovního světa měla jsi nějaký vzory? Sportovního? No měla jsem, když jsem dělala atletiku, tak jsem měla Jarmilu Kratochvílovou. A asi mě inspirovalo to, jak, asi mě vždycky ta inspirovala ta dřina, jako ta vlastně to, že ten člověk to neměl zadarmo, to mě asi nejvíc inspirovalo a že se jako nenechala tím odradit. Já jsem, vím, že jsem četla její biografii a vůbec ještě mě jako se líbilo, že začala jako později a že jako lidi od toho odrazovali a že se odradit nenechala. A pak jsem měla Katku Neumannovou, vlastně to mi bylo taky blízký, protože jsem jako byla taky, jsem dělala běžecké lyžování. Většinou v těch sportech, no, co jsem třeba dělala, tak jako zrovna tak ten člověk jako mě takhle jako inspiroval. Ale jako, že bych měla jako plakát na dveřích, to úplně jako ne. Potom z atletiky to byla Šárka Kašpárková nebo Roman Šebrle. Takže jako takhle spíš jako mezi těma dětma, že jsme si hráli jako na to, že teďka sem skáču jako Šárka Kašpárková třeba nebo takhle. Takže spoustu olympiád i v jiných disciplínách jsi si prožila už jako malá. Ano, dá se říct, no, protože vlastně tím, že jsem dělala atletiku hodně, hodně dlouho, tak vlastně tu atletiku a vůbec jako, myslím, že jsem sledovala hodně. Když jsem byla mladší, jsem sledovala daleko víc sport než teď teda, ale koukala jsem na atletiku, na Zlatou ligu tehdy ještě, různý, i na skoky na lyžích, na běžky, na sjezdování. Já jsem měla i to, že já jsem se v podstatě některý sporty jako učila z televize, dá se říct. Já jsme třeba jakoby s našima nikdy nelyžovali, ale já jsem třeba se koukala na sjezdový lyžování a jako podle toho jsem se nějak jako učila lyžovat. Že si myslím, že jako mám takový, jako jak mají sportovci, že dokážou jako navnímat ten pohyb, takže vlastně jako podle toho pohybu jsem nějak dokázala navnímat a podle toho jsem se třeba učila sporty. Fak jo, takže lyžovat se spodívala, jak jedou někde Super G a potom to no, někde jako, na našich horách dal. Tak jako oni, ale jako v podstatě jsem měla takový, dokážu jako navnímat ten pohyb a dokážu asi jako si představit, co bych měla asi dělat. Samozřejmě to není tak jako perfektní, ale tak nějak jako se tak nejlíp učím. Jaký sporty mimo lyžování se ještě naučila z televize? No tak já myslím, že asi nejvíc to lyžování, protože to lyžování jsem neměla jako možnost jako nějak jako jezdit. To jsem jezdil akorát ze školou a jinak v podstatě to jsem potom už zkoušela spíš jako sama nebo s někým nebo v rámci školy. Rozumím. Ty jsi, jak už jsi zmínila, tak ty jsi do 19 let dělala atletiku, běh na 1500 metrů, jestli to říkám dobře. A potom si až dostala k tomu veslování. Mně se hrozně líbí, když jakýkoliv člověk v jakýmkoliv oboru boří takový ty mýty, že by se mělo začínat v nějakém věku a pak přeprout. V čem to bylo, že vlastně si začala v 19 letech a v podstatě velmi rychle si byla velmi úspěšná? Tak já jsem vlastně dělala dlouhodobu předtím atletiku, takže já jsem jakoby měla naučený jako takový ten způsob tréninku, vůbec jako tu disciplínu k tomu, to já jsem všechno jakoby znala, nebo znala jsem vlastně, jak se vyrovnávat třeba s tím předstartovním stresem, protože vlastně jsem absolvovala spoustu závodů v té atletice, takže vlastně jakoby já to sportovní prostředí, co se týče tréninku závodu, jsem znala. Jako byla jsem po téhle stránce připravená, byla jsem připravená i po té fyzické stránce, že si myslím, že jsem měla velmi dobrou kondici z toho běhání. A tím, že jsem začala v 19, takže jsem měla jakoby nějaký základ, ale nebyla jsem opotřebovaná tím v podstatě tím sportem jako po té vrcholové stránce, nebo po té stránce, že bych ho dělala vrcholově. Takže si myslím, že byla výhoda v tom, že jsem byla nadšená, nebo prostě nebyla jsem opotřebovaná a znuděná tím, jako, tím sportem. A měla jsem velkou chuť se učit a prostě chodím na ty tréninky a hodně mě to bavilo. A zase nevýhoda na druhou stranu bylo to, že vlastně už těch 19 spoustu lidí ode mě očekávalo, že už jako všechno znám, že vím, jako co mám dělat s lodí, jak si ji mám nastavit. Prostě třeba se mi stalo, že jsem si dala naopak slide při prvním tréninku,
což je takový to sedátko, na kterým se jezdí. A teď jsem měl úplně rozedřený zadek a říkám, že ty veslaři můžou jezdit. A pak mi táta říká, no jo, ale ty si dala úplně naopak ten, naopak ten slide. Ale bylo to taky, že vlastně třeba ti trenéři to brali automaticky, že ty děti už to ví, nebo prostě jsem si dala třeba špatně havlinky a takovéhle věci. Nebo co jsou havlinky? To jsem tam, to je vlastně, kde se upevňují vesla. Tam jsem, to veslo se upevnilo takový havlinky, do takového účka, no. No a nebo třeba předpokládají, že vím, co se děje před startem. Jsem byla třeba poprvé na Svěťák, takže tam je nějaká 100-metrová zóna, do který se nesmí, a to já jsem nevěděla, jak jsem tam jela, tak mě tam napomínali. A tak jako bylo to takový, jako spíš, jako, že to bylo takový učení za pochodu. Že třeba jsem najednou koukala, že vlastně na těch mezinárodních závodech jsou semafory. Tak jako to jsem pochopila, že jako mám stát, víš, že červená, zelená jed. Ale jako nikdo mi to neřekl. Třeba tak jsem tam přijela, teď jsem na to koukala, říkám, aha, tak je to takhle. Takže to bylo takový, taková trošičku výzva v tomhle, že jsem se musela strašně rychle učit. No to ses učila teda sakra rychle, protože jsi začala v 19 a za 4 nebo za 5 let už si byla na prvních svých olympijských hrách v Aténách, což je neuvěřitelný ten jako progres, jak jsi vletěla nahoru. Tebe to chytlo hned? Chytlo mě to hned. Mě to jako bavilo strašně a vím, že jsem začala nějak na podzim a přes tu zimu my máme hodně veslařský trenažery. To je jakoby, ty veslaři nemají rádi, protože to je jako statický, jsi zavřený v posilovně a jezdíš prostě na trenažeru, kde je jenom displej a nic se neděje. A mě to tehdy strašně bavilo. Mě bavil ten pohyb jako celkově a že se vlastně zapojuju jako celé to tělo, od noh, záda, břicho, ruce a prostě se mi to líbilo a vím, že tehdy kluci říkali, to, no tak jako co budeme dělat, co budeš dělat až na jaře, jako když tě teďka baví ty trenažery, tak my tě z té vody nesundáme a asi to tak bylo, no, mě to prostě tak bavilo. Možná to bylo i tím, že jsem se hodně zlepšovala, tak jako to člověka taky nakopne, že prostě jako vidí ten progres a vidí ho pořád, jako dlouhodobě, jako během toho prvního roku tam to pořád šlo nahoru, tak jako když si každým tréninkem jako zlepšíte, tak prostě to člověka baví. Byl neustálý přísun dopamínu z progresu, což je určitě, určitě fajn. My jsme se o tom bavili a já jsem z kolektivního sportu a já vždycky obdivuju tyhle ty individuální, které jsou v odřině a ty tam v tom svém příběhu vyprávíš o tréninkových dávkách, které byly neskutečný a o takzvané chuťovce. Jo, no tak jako ten vrcholový sport je vždycky, jako třeba u nás to bylo vždycky tak, že vlastně ten sportovec musí být tak jako na hraně v podstatě, musí cítit jako absolutní vyčerpání, ale nesmí to přehnat natolik, aby třeba onemocnil nebo se nějak jako zranil. A v podstatě my jsme jako během těch, já jsem vlastně vrcholově sportovala 20 let, tak to vlastně bylo tak, že jako nastavený, že se to muselo neustále měnit, takže vlastně se furt neustále přidávalo, nebo se prostě ten trénink měnil. A to je v tom příběhu, ta chuťovka, to už bylo skoro na konci té kariéry, když už nevěděli, jako, jak by vlastně udělali něco, nějaký nový impuls mimo tělu, tak to tam byly nějaké půlminutovky, hodně půlminutovek. Půlminutovek za sebou a malou minutovky jsme jezdili. Ty tam popisuješ, jak když tohle si jezdila, tak vlastně, že jsi se dostával do stavu, kdy jsi se vlastně dusila. No tak to jsem měla i na začátku té kariéry, ale to bylo zase úplně kvůli něčemu jakoby jinému. To bylo kvůli tomu, že já jsem vlastně jezdila vlastně jakoby, dá se říct, jako i občas za hranou jako svých možností, nebo prostě nechtěla jsem se limitovat tím svým tělem v podstatě. Bylo to tak, že vlastně že když jsem třeba nemohla, tak jsem prostě měla potřebu jako to dojet nebo prostě zvládnout. A to tělo v podstatě mi dávalo signál, že už je toho dost a já jsem prostě dál pokračovala, tak proto to asi tak jako vzniklo. A jak to člověk tohle to odbrzdí? Protože většina tohle neodbrzdí, že když jim, když už nemůžou, tak ještě to sepnout a navzdory veškerým bolestem a utrpení prostě jet dál. Co tě tam v té chvíli hnalo, nebo co tě umožnilo to jít za tu hranu? Já si myslím, že to mám hodně jako asi daný, že to je taková nějaká moje silná stránka.
bylo to i podle mě i trošičku tou atletickou přípravou. My jsme měli takového trenéra, který nás jako nutil jako jít jako za tu hranu, nebo prostě nás i vlastně inspiroval těma příběhama, třeba od Katky Neumannové, tak tam taky hezky popisovala, jak se musí jít jako za tu hranu. A v podstatě to bylo tím tréninkem a taky i to, jakoby těma nějak tou mojí vlastně touhou jako uspět. Rozumím. Do toho ty máš ještě kombinaci, bavili jsme se o tom spolu, že jsi perfekcionista. V čem tě to pomáhalo a v čem tě to blokovalo? No, tak jako samozřejmě v tom sportu jsem ráda, když je nějaký plán a rád jako a splní se, tak prostě to mě možná mi to pomáhalo v tom, že jsem jako se snažila ten plán splnit na 100%. Nevždycky se to podařilo, ale prostě chtěla jsem to mít prostě no perfektní asi. Čím mě to blokovalo, no blokovalo. Tak občas je to takový, že člověk jako je potom tak jako málo riskuje, no prostě je takový opatrný. Myslím, že když jako člověk jako perfekcionista, tak ho to trošku omezuje v tom, že má potřebu, že musí být na všechno jako připravený, anebo prostě ty podmínky musí být jako připravený, nebo musí to být jako nachystaný, tak aby to bylo tak, jak on si představuje a možná potom jako třeba se bojí riskovat nebo prostě může ho odradit něco. Rozumím. V čem konkrétně třeba v tvém sportu spočívá ten risk? Tak v tom, já nevím, no, tak my vlastně u nás jako si neriskuje vloženě, ale spíš jako takový no, v tom našem sportu jako tam je to spíš jako o taktice, tam je to jako takový, že třeba člověk jako napálí, nebo prostě, že třeba se nešetří se, protože on to hodně bolí, že ten závod sice jako trvá 2 kilometry, ale jde tam hodně do vysokých laktátů, takže jako, že ví třeba ta poslední 500, že hodně bolí, takže možná může tam být ten risk, že se třeba trošičku šetří třeba na ten finish. Rozumím. Ty, jak jsi byla perfekcionistka, tak potom tvůj život tě vlastně z toho vykop, to popisuješ do detailu právě v tom svém příběhu pod názvem Vděčná, protože tobě tam na začátku roku 2011 stala taková nepříjemnost, ať už vztahová a zároveň vlastně tam došlo k zamrklému těhotenství a vlastně tohle tě trošku vykoplo z toho tvýho rytmu a změnilo to paradigma vlastně na ten tvůj život a pak přišly ty největší úspěchy, ať už na podzim 2011 zlatá medaile z mistrovství světa ve Slovinsku na jezeře Bled a následně vlastně za necelý rok 2012 ta krásná olympijská medaile z Londýna. Tak jako určitě to byl pro mě jako zásadní okamžik v životě, že mě to prostě úplně jakoby pro mě to jako tak trošku jako rozhodilo, nebo prostě najednou vlastně ty jistoty, nebo prostě na ty věci, na které jsem se spolehala, tak nejsem jsem zjistila, že vlastně nejsou. Že vlastně člověk, i když se cítí třeba absolutně fit, v kondici, tak najednou zjistí, že třeba během chvíle to může být úplně jinak. Třeba já jsem celkem, že by mě to překvapilo, ale bylo to tak, že najednou jsem si uvědomila, že jsem smrtelná třeba, že prostě, že i když vlastně jsem sportovec, který by ho nemělo jen tak něco rozhodit nebo skolit, najednou prostě může vlastně přijít třeba i o život, nebo prostě, že může i prostě nebýt. Ale jako v podstatě jde o to, že jsem si uvědomila, že člověk nemá nic jistýho, nebo prostě i když si člověk něco naplánuje, nebo si něco připraví, tak to tak vůbec nemusí dopadnout. Takže vlastně jakoby ty jistoty, který jsem měla, nebo který jsem si myslela, že mám, najednou jsem neměla. Tak asi to mě jako rozhodilo, že jsem se nějak úplně jako na chvíli jako úplně
možná trošku změnila. A díky tomu se byla uvolněnější teda potom? K tomu sportu, myslím. K tomu sportu? Nebo tě nestresovaly třeba tak ty situace v těch závodech? Já to asi nedokážu jako úplně posoudit, ale vím, že jsem se bavila nedávno s trenérem a ten říkal, mi říkal, že jsem se začala chovat trošičku jinak, že jsem právě jako byla taková jako odvážnější, že to třeba už poznal při tom tréninku, že jako, že tušil, že to bude tahle sezóna, že bude úplně jiná. A že to třeba poznal, třeba když jsme jeli na kole, já třeba jako se celkem bojím jezdit z kopce, a že najednou jsem to z ničeho nic prostě úplně pustila, hlava nehlava. A že prostě jsem byla taková jako trošičku kaskadér najednou. A že poznal najednou, že to bude trošku jiný a že vlastně jsem byla taková najednou, taková odbržděná najednou, no. Že jsem se jako nebála, nebo prostě už jsem nějak jako nepotřebovala se nějak jako, nevím. A byl tam třeba i větší rozměr radosti nějaký vnitřní? Pamatuješ si to? No, já jsem byl větší rozměr. Takový jako, já si myslím, že jako větší pocit spíš svobody. Najednou takový jako většího prostoru a svobody. Najednou jako, že jsem nebyla asi ničím svázána. Rozumím. Pak co je taky neskutečný teda celý ten příběh okolo toho finále v tom Londýně, protože je třeba zdůraznit to, co popisuješ, to svým příběhu, že ty jsi tam vlastně odjela, jestli to říkám dobře, naštípnutý žebra a natržený mezižebrní sval. A tam tě to vlastně taky vykoplo z nějaký tvý rutiny, ať už si chtěla nebo ne. A Pavel Kolář ti tam řekl, že musíš všechno překopat a když to teďko řeknu s nadsázkou, tak ministerstvo náhod to tam poskládalo tak, že všechny ostatní závodnice kvůli posunutýmu startu nebyly taky rozcvičená. Najednou jste byli všichni na stejné lajně a tebe to krásně, nebo tebe, samozřejmě ty se vlastně dostala až k té zlatý medaili, jo. Takže tohle je všechno jako neuvěřitelné. Když se na to podíváš zpátky, přikládáš tomu nějaký větší význam mezi nebem a zemí? Tak ono asi se všechno má stát tak, jak se stalo, nebo tak nějak se to říká. Nevím, no. Tak jak se teď jako dívám zpětně, nebo jak to teďka řekl spíš, bych řekla, že je to zvláštní, že opravdu, když jako mě něco rozhodilo, nebo prostě najednou jsem mě něco vyhodil ze svých, jako z mých kolejí, tak najednou se mi tak trošku začalo dařit. Ale asi to byl můj pohled samozřejmě, je to jakoby spíš moje vnímání, nevím, jestli to tak jako bylo. Takový to, nevím, no, jestli je to jako o náhodě, nevím, ne, to bych asi jako neřekla, ale prostě to tak bylo, no. A jsem ráda, že se, jako, že jsem se s tím nějak vyrovnala, nebo že mi ty lidi pomohli se s tím nějak vyrovnat a je to zvláštní, no. Ty jsi jednou ze 4 zlatých olympijských medailí z Londýna, což potom po té olympiádě přineslo nějakou pozornost. Nicméně, tak jak jsi zmiňovala na začátku, k té tvý introvertní povaze to úplně tě to nesedilo, jako ta pozornost. A ty tam v tom příběhu svým mluvíš o jedné věci, o slavný versus úspěšný. Úspěšný člověk je v tvých očích někdo, kdo je nejlepší ve svém oboru a slavný a ten, co má jako tu pozornost. Nicméně z mýho pohledu je člověk, který je slavný, je ten, který nese to světlo ze sebe ven k tím druhým. A v tomhletom pohledu ty jsi za mě určitě slavná. No tak to jsem ráda, ale já to prostě jako spíš vnímám jako, nebo mě třeba těší to, když jako dokážu uspět v tom, co dělám. A právě jako když už jsem něco jakoby dělala profesionálně, tak pro mě ten cíl bylo jak uspět, bylo vlastně jakoby být nejlepší v tom, co dělám. A mě potom vlastně ten úspěch přináší jako ten pocit svobody, že si vlastně jakoby to mám spojený s tím, že si pak můžu rozhodovat o tom, co dělám, s kým to dělám, kdy to dělám, kde to dělám.
A vlastně já to beru ten úspěch, ten úspěch mám spojený s svobodou. A právě tu slávu naopak mám spojený s tím, že vlastně o tu svobodu přicházím. Rozumím. A jaký je teda ocenění, který tobě osobně dělá dobře zvenku? Zvenku, tak, tak samozřejmě jsem ráda, když někdo ocení můj výkon nebo moje vlastně výkony. A asi nejvíc, samozřejmě fanoušci, když jako fandí, ale nejvíc asi, když to ocení člověk, který v tom dennodenně je. Ať už jsou to trenéři, fyzioterapeuti, nebo prostě jiní sportovci. Prostě jako ten člověk, který jako si dokáže představit, co za tím úspěchem, nebo co za tím výkonem všechno je, tak to mě vlastně jako asi dělá největší radost. Klidně můžeš zmínit toho člověka, který je špička ve vašem oboru, který kdy ti to udělal fakt velkou radost. No tak to byl vlastně Sir Steve Redgrave, když vlastně jsem se stala známá tím, že jsem vyhrála a vůbec jsme se spolu bavili, byli jsme spolu na večeři, ne jako nejenom my dva, ale jako s ostatníma veslařema, tak když vlastně jsem měla možnost se s těma lidma pobavit, protože vlastně pro mě to bylo v tom veslování, to je jako top atlet a bylo to strašně příjemné, protože jsem zjistila, že to je úplně skvělý člověk, úplně jako takovej, jak bych si asi představovala úspěšného sportovce, kde je ta vlastně ta pokora, taky ta vděčnost a člověk, na který se jako nic nehraje a prostě baví se s tebou o normálních věcech a je to strašně potom jako příjemný. Můžeš s náma sdílet, co ti konkrétně řekl, za co ti dal tu pochvalu, nebo jakým způsobem? Tak takhle jako úplně, to už jako to bylo na delší, jako to jsme se jako takhle úplně jako hluboce jako nebavili a samozřejmě ocenil a v podstatě tak, jak jsem měla ten olympijský závod, protože já jsem tam měla obrovský náskok, což se normálně na takových top akcí jako neděje, že by vlastně tam někdo třeba takhle strašně ujel. A taky vlastně, co se týče techniky, že vlastně jako, že jsem měla hezky technicky, což mě taky jako potěšilo, protože já nejsem úplně jako silový atlet, takže vlastně já jsem ten svůj výkon musela mít hodně založený na té technice a to mě třeba taky potěší, když třeba i v Americe mě jako bavili, že mi říkali, že vlastně podle mě třeba učí na univerzitě jako párový veslování, že si mě vezmou jako za vzor. To je jako taková taky pochvala. To je krásný. Tam, když se bavíme o tom, že jsi vyhrála fakt s velkým náskokem, tak si musím připomenout, že tvůj trenér byl měsíc spokojený a pak ti říkal, proč jsi nevyhrála ještě o víc. Je to tak? Můj trenér je takový dost náročný tady v tomhle a vlastně byl celou vlastně tu moji sportovní kariéru, byl takový. Pořád to tlačil, prostě tlačil mě pořád k těm lepším a lepším výkonům a dá se říct, že nikdy nebyl spokojený s tím, co jsem předvedla. Když jsem byla druhá, tak byl zklamaný, že jsem byla až druhá, že jsem nebyla první. A když jsem vlastně poprvé vyhrála mistrovství světa na bledu, tak se radoval chvíli a pak říkal, no tak jenom o vteřinu se vyhrála, tak příště to musí být právě o 3 vteřiny. Já jsem říkal, že se zblázne, příští rok je olympiáda. A však jo. A nakonec vlastně se to jako stalo, že jsem vyhrála ještě o ty 3 vteřiny. Ale stejně nebyl spokojený, protože říkal, že škoda, že jsem neudržela ten náskok, co jsem měla v půlce, že bych byla historicky jako s největším odstupem. Takže vlastně není pořád nikdy spokojený. Těžko uvěřitelný. Mirko, ty stala jsi se v mých očích slavnou i úspěšnou. Nicméně ten tvůj příběh se jmenuje Vděčná. Nikdy opravdu si nelitovala toho, že s tím všechno, co jsi vyhrála, co máš za sebou, si ten marketingový potenciál nevyužila o kousek víc? Tak jako asi bych lhala,
že když řekla, že jsem nikdy nepřemýšlela nad tím, že by se to dala nějak jako víc zpeněžit nebo prostě nějak jako využít. Ale myslím si, že to bylo hodně taky spíš tím tlakem okolí, že, jako, že spíš hodně jako lidí mi říkalo, no a to bys asi jako olympijská vítězka ještě mohla prostě z toho nějak vytěžit, nebo prostě mohla bys z toho nějak být jako slavnější, nebo prostě nějak víc medializovaná. Ale asi když to jako vezmu sama za sebe, tak asi ne, protože pro mě jakoby to je můj příběh, je vlastně o tom, že já jsem měla nějakou osobní, hodně jako nějaký osobní neštěstí, nebo prostě nějaký, byla jsem úplně jako, dá se říct, tak i na dně. A vlastně to bylo během jednoho roku, najednou se to vyvážilo a vlastně z toho úplního neštěstí, najednou jsem byla úplně super šťastná, že se mi podařilo něco úplně neskutečného. Takže vlastně pro mě už to byla odměna. Takže vlastně, že se mi dokázalo vlastně vůbec dostat z toho svýho smutku nebo z toho svýho nezdaru v tom osobním životě dostat úplně na druhou stranu, na ten protipol, tak za mě to byla jako taková odměna, že jsem si ani neodvažovala přát si víc. To je krásný. Normálně v tvém případě mi sem skáče jedna věc, že peníze se v žádném případě nekorelují se štěstím. Tak samozřejmě člověk nějaký peníze potřebuje, že jo? Potřebuje na ty základní potřeby. To zase to určitě jo. Ale ty tam mluvíš jako teďko, co jsi popsala, je to z tebe cítit, ty tam mluvíš o tom vnitřním jako rozměru, o tom vnitřním naplnění. To jsem myslel. Mirko, asi jo, asi to tak jenom. Ty teďko samozřejmě máš dvě malé děti, který tě zaměstnávají víc než na plný úvazek, když to takhle řeknou. Máš chuť do budoucna ty tvý bohatý zkušenosti předávat dál? Tak mám chuť to předávat dál, ale uvidím. Nemám to jako úplně jako nastavený, takže bych třeba někoho trénovala, nebo nevím, no, ale jako určitě bych chtěla zůstat u toho sportu a chtěla bych určitě ty zkušenosti nějakým způsobem předat, ale ještě úplně nevím, jakým způsobem. Protože mi přijde jako škoda to nepředat, protože jsem u toho vrcholového sportu byla 20 let a předtím jsem vlastně výkonnostně dělala, necelých 10 let jsem dělala vlastně atletiku, takže vlastně v tom sportu jsem toho zažila celkem dost. Říká Mirka Topinková-Knapková, dnešní host Bez frází plus. Mirko, děkujeme pěkně za rozhovor. Taky děkuji za pozvání. Vám všem ostatním připomínám Mirky příběh, který je titulním příběhem v knize Bez frází 4. A nyní si již můžete zakoupit tuto knihu na našem e-shopu. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou.